Stárnutí je jednou z etap našeho života a týká se nás všech. Mnohé rodiny řeší situaci, kdy stárnoucí senior pro svůj věk a zdravotní stav není schopen se sám o sebe postarat a stává se tak nesoběstačným. Za optimální způsob péče se považuje možnost setrvání starého člověka co nejdéle v domácím prostředí, za podpory a péče rodiny. Avšak v dnešní uspěchané době je mnohdy těžké tato slova naplnit. Model rodinné péče může fungovat i za pomoci našeho Centra pečovatelských a ošetřovatelských služeb města Touškov. Každý den vyrážejí naše pracovnice do terénu, poskytovat péči a podporu přesně podle požadavků každého klienta tak, aby měl možnost zachovávat si svoje schopnosti a životní styl. Mimo běžných služeb, jako je úklid, údržba domácnosti, nákupy, praní a žehlení prádla, nabízíme i něco mnohem víc. Především porozumění a podporu v udržení vztahů a kontaktů se společenským prostředím, což se odráží v celkové spokojenosti klienta. Pro naše klienty v pečovatelských domech pravidelně připravujeme různé společenské aktivity. Mezi nejoblíbenější patří tradiční trhy, kde mají seniori možnost nakupovat čerstvé ovoce a zeleninu. Populární je také opékání buřtů a s kombinací živé muziky a zpěvu se toto odpoledne těší velké oblibě. Důkazem toho, že se u nás klientům dobře žije, je i oslava manželů Ecksteinových, kteří u nás nedávno oslavili 70-leté výročí svatby. Díky profesionálnímu týmu pracovníků se naší organizaci podařilo získat prestižní ocenění kvality péče v kategorii pro terénní pečovatelské služby. Získání této ceny je pro nás velikým úspěchem, vizitkou naší práce a zároveň obrovský závazek do budoucnosti. Velký důraz klademe na neustálé vzdělávání personálu a proto pravidelně pořádáme odborné semináře a debaty, kde otevíráme aktuální témata sociální péče. Pod Centrum pečovatelských služeb patří několik středisek na jižním a severním Plzeňsku, ale většinu času trávíme v terénu. Informace o finanční dostupnosti našich služeb se dozvíte na našich webových stránkách. Rozhodujme o tom, jak budeme žít. Centrum pečovatelských a ošetřovatelských služeb město Touškov je tou správnou volbou. www.pečovatelskáslužba.cz